O koho šlo třeba, nebo co to bylo? Uvidíme. Ať se projeví i ta veřejnost. No. Hudba nejsou závody. Ona to asi možná není až taková pravda. Tak jsem to párkrát viděl a... A bylo po oslavě. Zakladatel, prostě tak, jak se tak říká, duchovní otec hudebního serveru Klubovna, Michal Gumy. Gumy, čau. Čauko, zdravím. Já jsem, prosím tě, řekl hudební server, ale ona to asi možná není až taková pravda, když jsem vás vlastně jako studoval. Poslouchají nás tady lidi, kteří přesně nevědějí, o co jde. Co dneska všechno vlastně je Klubovna? No, já to zaobaluju trošku jako platformu, protože vlastně z původní jako hudebního média už se dá říct, že jsme jakoby organizátor akcí, vlastně nějaký pusher nějakých věcí, takže úplně bych neřekl, že už jsme čistý hudební médium, spíš bych to zaobaloval také do té platformy, protože vlastně loňský rok vlastně jsme slavili 10 let a každý rok vlastně přibíráme nějakou, dá se říct, novou činnost, kterou dokážeme postupně času dělat docela solidně, takže asi bych řekl ta platforma, no. Mm-hmm. No a dá se říct, že jste taky jako do určitý míry komunita, že jako budujete vlastně kolem sebe takovou komunitu, řekněme? Určitě, já jsem to vždycky definoval, takže je to komunitní médium nebo komunitní platforma teďka, která vlastně vznikla jakoby z nuly a vlastně všechno, co se do toho propisuje, je jako komunitní, takže na tom to vlastně stojí. Jasně. No a vy taky na tom vašem webu zmiňujete interakci se svými čtenáři, bych to tak jako citoval. Daří se to? Jak vypadá vlastně taková interakce s vaším fanouškem nebo čtenářem? Jo, my jsme to měli jako od začátku pojatý, takže to byla ta klubovna. Já jsem jako na nějakém propočátku si říkal, jestli to nebude jako diskutovna, to by zavánilo jak nějakou... jako diskuzní pořád. Diskuzní pořád. Máte slovo, ne. Ale vždycky nás zajímalo, co si o tom myslí lidi. Vždycky tam byla jako interakce a dělat si to, šolíchat si to sami pro sebe nedává nebo nedávalo a vůbec se nedává jako smysl. Takže vždycky tam byl ten element toho, že jsme chtěli, aby ty čtenáři, návštěvníci těch akcí byli aktivní součástí. To znamená, že tam je jako velký důraz na nějakou interakci, zpětnou vazbu, kterou musím zaklepat, jsme měli hned od začátku a daří se to pořád, že myslím si, že i naše specifikum je takový, že dbáme na to, aby ty čtenáři nebo ty návštěvníci, fanoušci, followři byli jakoby aktivní součástí toho všeho, takže vlastně cokoliv, co nějak i vypoustujeme, tak má ten ráz toho, že to má rozvíjet jako debatu, nějakou interakci, protože vlastně už na tom prvopočátku jsem to i bral, takže ty hudební média, které tady dřív byly, tak mi připadalo, že tam právě tady ten element není. A my jsme to vlastně přetočili úplně tak, že se tam dbá hlavně na ten element těch fanoušků, těch návštěvníků, aby se do té věci jakoby aktivně zapojovali, což často řešíme i tak, že hodně věcí vzniká tak, že je přímo zapojen do toho dění nebo do těch akcí, což teďka ještě víc vyeskaluje. Mm-hmm. A mimochodem, jsme především nadšenci a fanoušci dobré hudby, jak píšete, je to podmínka pro to, abych se mohl stát členem vašeho týmu? Bezesporu, bez toho to nejde. My to fakt jako máme pojatý, takže pořád, ačkoliv jako ty věci už si myslím, že nabírají jako dobrou jako profesionální úroveň, tak bez té lásky k té hudbě a k tomu jakoby i tomu přesahu to nejde a vlastně zdravím náš tým, zdravím naší medvědí partičku, tak je to i stavený, že vlastně každý z členů toho týmu tam má jakoby svůj prostor, který se jakoby postupem času vyvíjí, vlastně třeba díky těm akcím pak jako zjišťujem, že někdo, kdo na začátku měl být třeba, teď zdravím speciálně do Nepálu, Šárku, kdo měl být třeba jako jenom v uvozovkách, jenom editor, tak se z něj může vyvíjet jako třeba nějaký super jako rozhovorista, nebo třeba Hadrabá, který je takový jako symbol, tak se vlastně zjistil, že je třeba dobrý stage manager, takže vlastně to, že tam máš na začátku nějakou roli, tak se vyvíjí, ale je to zase o tom, že do té věci musíš být jako nadšený, zapojený a vnášet tam svý vlivy. Já bych s dovolením šel ještě na úplný prapočátek. To znamená, vzpomeneš si třeba na svůj první, já nevím, řekněme článek nebo třeba report, z čeho jsi napsal, z nějakého koncertu nebo možná nějaká recenze nějaký hudby. O koho šlo třeba, nebo co to bylo? Jo, jako může se to vymykat i klubovně. Jo. No jasně, vlastně jo, tvůj nějaký vůbec tvůj první krůček vlastně to, v té činnosti. To si pamatuju úplně přesně, neřeknu ti úplně rok, ale bylo to
na webu Marastek.cip, což patří snad ještě Bizárovi, který byl donedávna v Obscure a Brutalu, a psal jsem o svý nejoblíbenější kapele Comeback Kid. A myslím, že to bylo někde v prváku na Vošce, nebo někde takhle. No, to si pamatuju úplně přesně. Takže pár let to bude. To bude tak 15 let zpátky. Mimochodem jsem teďka pochopil, že teda ty jsi třeba ale nestudoval nikdy, já ne, třeba žurnalistiku nebo něco. Zvažoval jsem to, ale nešel jsem na to, protože jsem zvažoval jako Vošku a to byla soukromá, dejme tomu, že nějaký, já jsem jako poměrně jako chudýho prostředí, takže tam to nehrálo úplně finančně, ale na druhou stranu si myslím, že to, že dejme tomu, nemám na to úplně formální vzdělání, mě v něčem i trošku zvýhodňuje, že mám takový jako neortodoxní styl, který může být trošku jako poličtilejší, takže to. Nicméně, by mě ale zajímal vlastně jako tvůj názor, jak si podle tebe obecně stojí u nás, tedy v naší zemi, jako hudební publicistika. Hele. Ne, nemusíme jako to tady nějak úplně třeba natírat, anebo klidně jo. Jak to prostě jako vidíš? No, myslím si, že se to za mě zvedlo, i když jako upřímně ta motivace té klubovny úplně primární byla, že vlastně ten stav, který tady dřív byl, tak mě neuspokojoval. A jelikož jsem takový, jako, já jsem 91, že jsem přelom nějaký jako analogu digitálu, tak se mi zdálo, že třeba ty zavedenější média platformy vlastně na ty lidi třeba na tom socialu komunikují trošku jako nějaký krizový oddělení nějaký politický strany, takže jsem se to snažil takhle poličit, ale upřímně, abych se přiznal, tak sleduju hlavně nás, což zní trošku, trošku egoisticky a upřímně nějaký pořady nebo platformy, který sleduju, tak nejsou úplně hudební. Třeba vyzvih strašně kolegy z Movie Zone, což je ale jakoby filmový portál nebo filmová platforma a sleduju spíš věci mimo hudbu, no. Upřímně. No počkej, ale tak pro informace třeba jako ze světa hudby prostě chodíš kam, jako, nebo spíš zahraniční média a ty český si prostě obešlápneš sám z pozice vlastně vaší platformy, že komunikuješ napřímo třeba s těma interpretama. Hodně. Mě upřímně spíš baví ty věci jako vymýšlet jako na zelený louce, než něco opisovat, což si myslím, že dlouho tady byl docela takovej nešvar. Takže většinou se snažím si něco vymyslet přímo jako sám, ale samozřejmě jako sleduju spíš asi zahraniční portály nebo klidně jakoby portály mimo náš primární žánr, což jsou ty kytarovky, ale vlastně snažím se nezabřednout, nebejt prostě úplně uzavřený v jedné bublině, což se vlastně teď projevuje i v rámci celé klubovny, takže sleduju, ale spíš možná jako mimo hudební věci, no. Sleduju hodně třeba sportovní kanály, sportovní přístup, no. Mě docela baví v tomhle. Teď bych to nazval vaše akce a spolupráce. Těm aktuálním se za chviličku dostanem. Která byla ale vaše první jako významná spolupráce, nebo třeba akce, kterou vyloženě klubovna udělala, ať už event, nebo prostě nějaká kooperace na něčem? Ale my jdeme trošku krůček po krůčku, takže první relativně malý akce jsme se dělali sami v baru Ty Kávo, bývalý Coming Soon, kde si taky dělal akce. Myslím, že tam držíš nějaký naštěvický rekord, tak se dělali takovou tu benefici. Ano, my jsme chtěli zrušit prostě trýznění živých zvířat v cirkusech, takže. Taky jsem tam byl a bylo to bylo, moc. To bylo hezké happening. A asi první zásadní taková spolupráce na eventech byla určitě s festivalem Fight Fest, tímhle pozdravu do Velkého Meziříčí, Boba a spol. A vlastně díky tomu, že jsme asi měli nějaký potenciál, protože na ty naše akce byly spíš jako akustického rázu, se chodilo hodně a už to bylo době, kdy klubovna fungovala nějaký třeba 3-4 roky, tak jsme se pak domluvili, že budeme dělat společní akce, které se jmenovaly Klubovna Fight Fest Nights, a to bylo vlastně o tom, že jsme spojili společně jako síly naší jako nějakou kreativní, marketingovou u Fight Festu, zase tu technickou a tak. Takže jsme dělali dohromady akce, kterýma jsme postupem času asi 3 roky to fungovalo, 3-4 roky a třeba ještě bude fungovat, tak jsme objížděli vlastně krajský města. Nechtěli jsme být jenom pragocentrici, nikdy jsme nechtěli být úplně jenom pragocentrici, takže jsme navštívili různý jako města jako Hradec, Liberec, byli jsme v Pacově třeba, byli jsme v Bratislavě. A
a bylo to super, takže vždycky jsme se snažili spojit takhle ty nejzajímavější kapely z toho daného regionu a dát to na tu scénu toho nějakého ideálně krajského města. A bylo to moc fajn, takže tohle nás i hodně naučilo po nějaký, řekněme, té technicko-produkční stránce, což teď bude, doufám, vidět i na těch našich nových akcích. Ano, tak pojďme rovnou k ním. Tady máte před sebou akci s názvem United Klubovna, což je teda spolupráce United Islands of Prague a vás. O co teda přesně půjde? Jo, je to vlastně showcase série koncertů, kterou jsme dali společnýma silama dohromady a poběží to teďka od ledna do května s tím, že je to 5 akcí, s tím, že jsme se snažili vybrat 5 takových jako neokoukaných specifických míst, který vždycky hrajou i s takovou jako tématikou toho večera, takže každý ten večer má svoje daný téma. A vždycky jsme se proto snažili vybrat jako dva typy interpretů. Jednak to jsou takový, třeba to mi spadá přesně na ty Sunset Trio, který tady hráli, takový jako dříči, který podle mě nikdy nedostali úplně ideální prostor. Nebo prostě jako jsou tady strašně dlouho a dejme tomu pořád trošku pod čarou, pod radarem, takže jsme chtěli ocenit jejich práci. A druhý typ interpretů, který tam budou, tak jsou vyloženě jako talenti, který lezou nahoru, připadají nám zajímavý, ale ještě nejsou úplně na tom topu a dejme tomu, že chceme, aby jim i tomuhle tyhle akce pomohly. Jasně. Pak bude, předpokládám, jako United Islands of Prague, teď se teda omlouvám, nevybavím si, v jakých měsících je to každoročně. Je to květen. Je to, že jo, takhle jako před prázdninama. Teďka to bude klubová noc, která ještě spadá do United Klubovny, ta bude druhýho a pak je to od 3. do 5. to všechno. Jasně. A na tom samotném festivale jako bude nějak operovat vaše klubovna? Bude poměrně významně. Celá jedna stage? Uvidíme. Bylo by to pro nás zajímavý, mrk, takže určitě je to pro nás téma, ale to, co můžu prozradit, je, že se vlastně poměrně výrazně budeme podívat na té klubové noci, která bude 2. května. Podívej se na tom se mnou hlavně Janča, tímhle pozdrav od nás. A vlastně prostupujeme teďka i poměrně dost do bookingu, takže myslím, že teďka poměrně brzy by měl jít ven první set kapel, na kterém jsme se jako podíleli s nějakým spoluvýběrem a myslím si, že to bude velice zajímavé, že spoustu lidí i vašich posluchačů to myslím si příjemně překvapí, protože tam bude i takový nový typ interpretu, který tam dřív nebyl. Mluvili jsme o spolupráci klubovny s United Islands of Prague, tedy akci United Klubovna. Ta se jako podle toho výčtu teda, nebo co jsme i probrali, soustředí na pražský publikum. Ty jsi na to jako na moment narazil, jo, ale já bych to ještě trošku jako rozvedl. Co vlastně jako jiný města v republice, jak teda vlastně operuje klubovna mimo Prahu? Jo. A má vůbec klubovna v tomto směru nějaký ambice? Jako? Rozhodně ambice máme. Část týmu teď máme okolo východu Čech, takže máme jako lidi z Pardubic, z Hradce, tím tady moc pozdravuju. A pro nás je jako určitě zajímavý jako dělat akce mimo Prahu, čímž vlastně nahráváš, protože vlastně první akce, kterou teď budeme dělat, je 12. ledna, tuším, že to je v pátek, takže pokud ano, se dokladne, týden pátek. Super, tak to je jenom třeba do Kladna, že děláme akci vlastně jako klubovna na Kladně, Scribble Fingers, Donny Darko, Mad Rabbits, místní Mahalou Dosan, potom je naše tradiční pouštěčka. A je pro nás určitě zajímavý vyjíždět takhle mimo Prahu, protože vlastně v rámci těch KFN, jak jsem zmiňoval, tak vlastně to, co nám to dalo, je spoustu jako zážitků, je toho jakoby poznání, jak fungují lidi v jiných regionech. Já třeba tím se docela známej nedám dopustit na sever Čech, takže jedna z nejlepších akcí, co jsme kdy dělali, byla třeba jako v Chomutově. Chomutov je láska. A moc mě baví takhle jakoby výjíždět ven, takže pokud by tady byl třeba někdo z nějakého klubu a chtěl udělat, nebo chtěl tam mít klubovní akci, tak jsme tomu otevřený. Vlastně můžu prozradit, že něco i teď řešíme v Brně a v Ústí nad Labem, takže pro nás je určitě zajímavý výjíždět i takhle ven a baví nás také poznávat jako přesně jako to, co ti to dá, třeba, že máš jakoby fanoušky z jiných regionů a oni taky jako, že pro ně, když budeš jenom z Prahy, tak budeš třeba trošku jako nedostupný, ale fakt jako milujeme to, že potkáme třeba ty lidi, kteří nás znají třeba jenom ze sociálních sítí a pak dorazí na naší akci a najednou přesně vím, že někdo, kdo si koupil naše tričko, tak ho na sobě má, je třeba jako z Brna nebo z Českých Budějovic, to je hrozně krásný a rozhodně chceme dělat akce i nadále mimo Prahu a potkávat se s lidma
napříč republiku a nemusí být třeba jenom Česka. Ale vlastně v zásadě právě jmenuješ jako větší, velký města, které jsou takzvaně jakoby studentský, což možná jako pro vaši platformu, pro klubovnu asi je poměrně důležitý, ne? Jakože kdyby, já jsem to chtěl vlastně směřovat k tomu, co si vůbec myslíš o klubové scéně mimo Prahu, protože někdo nad tím jako láme hůl, jako ve smyslu, že vlastně ta klubová scéna přežívá, já tady vždycky oponuju tím, že co mám sám kapelu 20 let, tak se vždycky říkalo, že ta klubová scéna je to s ní jako nahnutý, prostě přežívá a tak dále a tak dále. Zase na druhou stranu přečkali se tady ty příšerný předchozí roky, které byly fakt tvrdý a těžký, taky to spolklo spoustu venues, jako spoustu. To spíš mohlo teda upřímně, protože vlastně ty jsi byl hostem našeho pořadu, odletím naše kapely, takže pro nás, pro něj dělo to skáču. Třeba ten lockdown, on to vyzní jako hrozně, jo, ale pro nás byl vlastně hrozně v něčem jako pozitivní v tom, že jsme měli jakoby, my jako ročně navštívíme fakt jako stovky akcí, dejme tomu nějakou i desítku jich uspořádáme, takže pro nás to bylo dobrý, že třeba pro ten jako úplně core tým, že jsme se mohli trošku jako zastavit, dejme tomu, že se trošku rebudoval ten tým, který tam dřív byl, do toho jako skvělýho, ve kterém ten skvělý tým, který je teďka. Ještě jednou vás pozdravu, medvídata. A my jsme to vždycky brali jako trošku jako příležitost, jako nový výzvy a úplně stejně to beru s tou klubovou scénou, že jako jasně, dejme tomu, že u toho našeho rockového žánru obecně ty lidi spíš bych řekl jako stárnou, toho dorostu, dejme tomu, není tolik, ale je to podle mě hodně i o nějaký jako mentalitě, že kdybych se jako zasek na tom, že je to píp a nedá se s ním dělat, tak už tuhle věc jako nemůžu dělat. Já spíš se vždycky snažím na ty věci nahlížet nějaký jako, dejme tomu, realitě dneška, to znamená, že třeba přesně u té United klubovny, na kterou vás všechny zvu, je vlastně jeden z cílů ukázat na ty nový začínající interprety, který teď lezou nahoru a který, dejme tomu, můžou přebírat tu štafetu a zároveň třeba ocenit ty kapely, který to tady x let jako držej. Takže úplně s tím nesouhlasím, ale myslím si, že a tím jsi mi nahrál docela zajímavou věc, kdybych byl jakoby jenom zaseklej v té Praze, tak možná ten dojem jakoby mám, ale díky tomu, že máme možnost jakoby vyrazit někam jinam a vidět tu energii třeba z jiných míst, vidět jako jinou realitu, ve který to jakoby, byli jsme třeba ve Slešbaru v Karlových Varech a tam jako to drží ty lidi podle mě jako stejný lidi třeba 35 let, jo, plácnu, ale pořád jako mají v sobě nějakou tu motivaci, mají ten oheň si něco dělat a zažili se jako určitě spoustu nějakých etap lepších, horších, tak je to, pak se jako uvědomíš, jako že vlastně nemáš na co moc jako si stěžovat, takže myslím si, že důležitý je i vlastně vnímat nový kapely, nový lidi, i do týmu třeba přebírat nový lidi, abys tam měl pořád nějakou novou energii, nový vhled, protože v momentě, podle mě, když se zacyklíš, když se zasekneš, tak se nerozjedeš. Podle mě třeba, kdybych přesně typicky, kdybych tu klubovnu jako položil během toho lockdownu, tak si myslím, že jako nefunguje. My jsme to spíš vzali tak, že uděláme jako nový pořady, poznáme nový lidi, vymyslíme nějakou strategii na další tu dobu. A myslím si, že výhoda klubovny je, že jsme hodně jako operativní, že vždycky dokážeme reagovat na tu chvíli nebo tu realitu, ve který se zrovna pohybujeme. Takže určitě bych to nezatracoval, ale zároveň bych se určitě nebránil ani novým vlivům. Takže my vlastně fungujeme i na bázi toho, že krom těch kytar vlastně mapujeme třeba rap nebo nějaké alternativní věci. A díky tomu to asi nikdy jako nebude zaseklý, protože furt okolo nás jsou i noví lidi, kteří nám dávají jako nějakou novou energii, nový vhledy, takže úplně skepticky bych nebyl, ale samozřejmě chápu, že teď je to horší a samozřejmě respektu a mega cením všechny, kteří jedou dál a kteří obzvlášť v tom kole jsou fakt jako dlouho a pořád mají nějakou motivaci něco budovat a být konzistentní. Ondra napsal, co momentálně Gumi poslouchá za muziku a jaký CZ kapely jsou pro něj v tuhle chvíli top? Super otázka. Tak já to, když už jsme u toho topu, tak já to vytáhnu asi ze svých topek, protože máme vždycky taky bilančáky. Hrozně mě bavili Good Times Only, česká kapela s českýma textama. Skvělý taky indíčko, naživo to zní jako taky hard pop. My jsme od ní měli naší oslavu Klubovna 10 a dal se mi do taky zajímavý slot mezi Čerta, což je extra jako tvrdá kapela. Mimochodem teďka hrajou v sobotu v Kafe v lese a Reného Danga, což je to se rap. Skvěle si to tam jako by obhájili. Bavilo mě strašně MCG, o tatínkovi, který usnul. Už zmiňovaný Čert,
vlastně bavili jsme se o kapele Sorry Holka, to mi připadá hodně zajímavý, mm-hmm. takový jako česky zpívaný grunge, hodně špinavý. Myslím si, že by tě to bavilo, jak jsem říkal. Já trošku, na to. Já... Trošku mě to evokovalo starší Imodium, tak snad se kluci neurazí a ty taky ne, ale je to fakt zajímavý. A ze zahraničí mě bavili Holding Absence hodně, bavili mě Koyo, bavili mě docela ty Blink, za repu mě bavil Offset a ještě nevím, co jsem zapomněl, Teenage Vrist. No to je, hele, jako krásná jako bestovka Gumiho. Dáme si ještě druhou otázku, která bude možná ještě jako trošku ošemetnější a rozsáhlejší. Tobiáš napsal, co si Gumi myslí o hudebních cenách, zejména tedy těch českých ala Slavík, Anděl, Žebřík. No, víc specifikovaný to není. Co si vůbec možná myslíš o všeobecně cenách, protože někdo třeba to takzvaný soutěžení v hudbě nemá moc rád, říká, že by se soutěžit nemělo. Jak by říkal můj kámoš Vlado z B plus B, Vladosej, který je z Rádia 1, uh-huh. vždycky říká, hudba nejsou závody, s tím souhlasím, ale na druhou stranu upřímně já jsem docela soutěživý typ, takže rád třeba dělám ty naše topky, mám rád, že si ten rok jako nějak tak schrne. Kdybych to vzal asi od toho nejlepšího, tak třeba ceny Anděl mi připadají fakt relevantní, ty večery jsou pěkný. Myslím si, že tam povětšinou hlasují dost relevantní lidi a třeba hlasují teda do repu. Mm-hmm. A tam si myslím, že ta kategorie je zajímavá, takže ceny Anděl mě vlastně baví, jak jsou teďka koncipovaný, pojmutý. O Slavíkovi jsem si vždycky myslel to nejhorší. Je mi to jako nesympatický. Připadá mi to jako obskurzní, nevím, mám tam pořád takový jako kleš s tím, že se tam umisťoval jako Ortel a takovýhle jako zrůdnosti, připadá mi to jako věc, která už by asi neměla fungovat, nebo nevím, nevěřím tomu, že by ta věc zasloužila nějakou reformaci, nějakou pozornost. Já to jako mi nechce sledovat a vychází to vždycky na moje narozeniny. Takže zkazíte. když jsem byl mladší a samozřejmě nechodil jsem nikam bujaře slavit, tak jsem to párkrát viděl a bylo po oslavě. mám z toho takový trauma. A ceny Žebřík, člověče, ty jsem viděl jednou naživo, protože jsem byl s Donnie Darko, s kapelou, která nám bude hrát na tom Kladně. Poslouchejte Donnie Darko, to je taky skvělá věc. Tak tam mě to... Jako na místě mi to připadalo jako hezky udělaný, ale dejme tomu, že ty nominovaný mě, se mnou to nějak nerezonuje. No. Já u toho mám trošku ještě takový pocit, že ty ceny tady až na ten Anděl jsou buď to hodně vyloženě jako čistě jako alternativní, anebo čistě mainstreamový, takže vlastně ten Anděl mi připadá, že je to takový docela komplexní a ty ceny Anděl jako sleduju a vždycky tak nějak i řešíme, pro koho budeme hlasovat a tak. Jasně. Ono teda nutno říct, že vlastně jak Slavík, tak Slavík, český Slavík, a nebo Žebřík, tak jsou to vlastně hlavně ceny popularity, to znamená, tam vlastně nehlasuje nějaká odborná obec, jak se říká, ale opravdu jako veřejnost, kde já právě vždycky lavíruju mezi tím, kdo jako a priori jako hodí plivnutí, ale vlastně má všechno v uvozovkách ve své moci, jo? Protože vlastně kdyby se třeba určitá nějaká komunita lidí sebrala a opravdu měla tu chuť jako zahlasovat, tak tam vlastně pokud by to podle pravidel, tak prostě můžeš prohlasovat právě úplně jako jiný interprety, než se tam vlastně furt třeba točí dokola. To jako jo, jako já to nějak asi nespochybnuju, ale dejme tomu, že jsem tam viděl i dejme tomu nějaký jako nebezpečí třeba s tím zmiňovaným interpretem, který no, s tím mám prostě problém, no. Takže tam asi ne, jakoby dejme tomu, že tam jsou nějaký kategorie pro tu mladší cílovku, jako ten rap nebo nějaký streaming, tak tam objev, asi... Objev nebo skokový vysoký. Tam asi OK, no, ale upřímně tohle jde úplně mimo mě, ale třeba ten anděl mě jako baví a tam bych určitě chtěl ocenit i práci těch lidí, co to dělají, protože chodíme na ty večery a vždycky se tam fakt jako bavíme, takže... Právě, ještě jenom, když zmiňuješ právě často ceny Anděl, tak já jsem tady měl někdy loni, ty brďo, možná ještě díl, to je jedno, vlastně Lucku Hajkovou, což je vlastně hlavní pořadatel cen Anděl, a ona právě měla nějaký dotaz na Slavíky, myslím, že ten dotaz byl něco o tom, jako jestli by přijali nabídku pořádání i jako českého Slavíka. A ona k tomu jako hezky mluvila, ale co mě utkvilo v paměti je, že prostě ona řekla, že právě jsou to ceny jako popularity veřejnosti a že by takový ceny tady měly být, prostě, že to, jak jsou už pořádaný, jak jsou jako dělaný, je jako jedna věc, ale vlastně je to důležitý. Což si myslím jako i já vlastně právě, aby to nebylo jenom na těch odbornících, ale ať se projeví i ta veřejnost. No,
To no, asi tak všechno asi, těm cenám. Asi tak, ale zajímavý dotaz, děkuji za ní. My jsme ve finále, všechno krásný jednou končí. No, bylo to krásný. Já děkuju, že jsi dorazil, nicméně vždycky ten poslední vstup, ať už tady mám nějakého interpreta nebo zajímavého člověka jako ty, uděláme nějakou rekapitulaci. V našem případě je to akce United Klubovna, tedy asi pojďme ještě jednou připomenout, že taková jako akce number one letošního roku. Je to určitě taková vás. Naše priorita, takže tímhle vás všechny zvu na naší showcase sérii koncertů zvanou United Klubovna, která bude od ledna až do května. Každý z těch eventu má svůj jako žánrový specifikum, své tematický specifikum. Můžu vás už rovnou pozvat na 27. ledna do Bolbaru, kde budou Glad for Today a Bitter Season, který jste tady dneska mohli slyšet, a kapela YI pokračujem 10. února v Šapo, kde se můžete těšit na Sunset Trail, který jste tady dneska mohli slyšet, Rebis, Empty Hall of Fame. A pokračujeme spoustu dalších aktivit, takže určitě budu moc rád, když budete klubovnu vždycky tu s medvědem sledovat na Facebooku, na Instagramu, na YouTube, když budete sledovat naše webovky www.klubovna.net, a zároveň plánujeme i spoustu dalších akcí, jak jsem zmiňoval, kdybyste, protože dokladné je to tuším asi půl hodiny vlastně z Prahy, tak určitě doražte i 10. února do Black Road Cafe, kde budou Donnie Darko, Cripple Fingers, Hello of the Sun a Mad Rabbits, a zároveň můžu asi prozradit, že budeme opět dělat klubovní Halloween v Krosu, možná zase Klubovna Fest, který jsme měli taky v Krosu. No, bude toho spoustu, takže doufám, že vás budeme letos těšit spoustou akcí a aktivit, a plánujeme mnohem víc, tak budu moc rád, když nás budete sledovat. A moc děkuju za tady ten příjemný rozhovor. Já vždycky miluji, když nevím, na co se mě někdo dopředu zeptá, tak jsem nevěděl nic a omluvám se za můj košatost, ale prostě já jsem košatý. Ne, naopak. Já děkuju ještě jednou, jednak děkuju za tenhle ten rozlučkový vstup, který opravdu, ano, byl košatý, co do těch eventů, akorát to aspoň ukazuje krásně, kolik aktivit máte a kolik máte plánů. Já vám přeju, ať všechny ty akce dopadnou, všechny ty plány se uskuteční podle vašich představ. Samozřejmě se navzájem sledujeme dál. Ještě jednou tedy šéf platformy Klubovna Michal Gumy, mým dnešním hostem na Rock Zone 105. Gumy, měj se krásně, díky. Měj se krásně a zdravím všechny naše fanoušky.